Takže čau lidi, dneska vás vítám u nového videa. Dneska si zahrám Brawl Stars. Takže jdem si zahrát Brawl Stars. Už mi to jede. Jdeme to zapnout. Na chvíli to stopnu. Už to zase jede. A dneska si zahrám Brawl Stars. Největší rank na tomhle účtě mám Leona. A jdem na můj hlavní účet. Jsme na hlavním účtu, tady jsem ještě nehrál novou sezónu na tomhle účtu. Tak nevím, za koho si dneska zahrám. Nechci se chlubit, ale ukážu vám skiny, které jsem dostal z Megaboxu. Blinkariku. Blinkriko. Normální Gemeriko. A to je všechno z Megaboxu. A pak jsem dostal Brawlery. Cordelius jsem dostal z Megaboxu. Ještě Gayla. Byrona jsem nedostal z Megaboxu a to je všechno. Takže tak. Jdem se podívat do shopu, co tam je. Jsou tady docela dobré věci. Se podívat třeba na rare skiny. Abych se nějaký koupil, chtěl něco třeba. Nic vlastně nechci kupovat za blingy. Nová sezóna. A dneska si asi zadám rankedy. Takže dávám si nejmenšího brawlera na rankedy. Tohle dělám vždycky. Hele, novej, nebo zadám si novej ten model. Takže tam hrát. Doufám, že se vám tohle video bude líbit. A abych natočil další video, no tak 50 lajků, nebo prosím, prostě mi dejte lajky, protože bych nějaký chtěl, nevím. Tak třeba 50 lajků, nebo 12, prosím. No, prostě 15 lajků dejte na tohle video. Je to dobrý mod. Docela mi přijde. Mám míč.
A vyhráli jsme. Výhra dobrá, hele, máme tady Star Drop. Super. No super, škoda. A máme tam 100 coinů, to je dobrý. A máme tady ještě jeden Star Drop. Epic, Mythic, Legendary! A je tam legenda. Co nám tam padne, prosím. A je se země plyne. Ale aspoň legenda, dámy a pánové. Jsem rád aspoň za legendu. Po dlouhý době hrozně. Doufám, že se vám fakt tohle video bude líbit. A dávejte lajky i odběry. Jsem rád aspoň za 13 odběrů. Je to dobrý, že mám 13 odběratelů. Pojď zabij oklenci. Máme míč? Ne. Ale už máme zase. A vyhráli jsme. Další jsme vyhráli. Ale 16 na kitovi. To je dobrý. Dneska bych chtěla dát bronz 1 třeba. Nebo jako bronz 2. Tak dáme rankedy. Lidi. Dáme rankedy. A pak dáme asi zase ten mod, co jsme hráli teď. Tak nevím, jak si dáme Bravadara. Dáme si Dynamite. Je dobrý nejumnější Bravlar. Mám ho prostě rád. Můj největší rank 25 na Dynamikovi. To je největší rank prostě na mém účtu. Nejsem moc dobrý. Říkám, že nejsem moc dobrý. No hraju to po dlouhý době, to Bravko. To Bravo Stars. No, on to tady drtí. Hezky Leon.
Je to tam výhra. Sbírám teď Ember a za chvíli budeme mít další Star Drop. Takže jdeme hrát ty rankedy. Bounty, na Bounty je dobrý taky Dynamite. Asi si vezmu Bibi. Myslím, že ten Charizard se byl na shortu, jak jsem ukazoval, byl fake. Ale to nevadí, stejně jsem rád za fake kartičky. Máme 20 hvězdiček, vyhráli jsme to. Máme Star Drop. Nic nám nepadlo tady, ale máme ještě Star Drop tady. Zase otevřít rare, super rare, super rare. 100 coinů zase. A tohle je asi pro tohle video všechno. Doufám, že se vám tohle video líbilo. A u dalšího videa zas. Čau.